Že se zdá, že tohle je moje první, možná taky jediná šance. Sonda je pořád slyšet, jenom když sundám anténu, tak mi kluci radili, tak neslyším nic. Když nechám anténu, snažím se otáčet a zjistit směr, ze kterého je to nejvíc hluchý. Takhle. Moc se to nedaří teda, no. Je to ze všech směrů stejně silný, ale když sundám anténu, je to úplně v háji. Směrovku bohužel nemám. A to bude asi zásadní problém v tomhle tom případě. Tohle je úplně nejhorší. Teď jsem zřejmě s tou anténou kolmo. Teď se otočím o 90 stupňů. Takhle by to mělo být nejlepší. Není. Tohle je nejhorší, takže teď předpokládám, že anténa míří k té sondě. To znamená, že ona je opravdu mezi vnosiný a vlašiný. Někde tamhle. Takže já si dávám první směr a teď budu muset tamhle popojit tak po půl kilometru, abych dostal nějaký průsečík první přibližný. Tak uvidíme, co z toho dál bude. Já se vozvu z toho dalšího pozorovacího stanoviště. Zatím čau. Takže teď fakt nevím. Pokoušel jsem se najít ten správný směr, abych měl nějaký průsečík. Zhruba tady v tom směru poklesává příjem, takže nějaký průsečík bych měl, ale možná, že je někde tam nahoře na stromě. No, já ji rozhodně tady nevidím. Takže sondo, kde jsi? Já budu muset dát ještě třetí bod, takže dalších 500 metrů do trianglu, abych se dozvěděl, jestli jdu správně nebo ne. Ale bohužel tady přede mnou je Orlínský kaňon a to je terén teda opravdu těžký. Já tady mám noční kešku a no, uvidím, jestli se s tím dá něco dělat. Zase se ozvu. Takhle se ozývá normálně. Teď já se pomalu natáčím. Tady v tom směru to slábne. Bohužel v tom směru nic nevidím. Je tady tak mlhavo, že i když do toho jdu třeba dvěma čelovkama a lampou ještě ruční silnou, tak prostě to neprochází, to světlo tak daleko, abych viděl. Přede mnou je Orlínský kaňon, takže takový super terén na noc. No nevím. Jdu dál, ještě si zkusím zpřesnit ten směr. Tak, právě před chvílí sonda přestala vysílat. Mám ji přibližně zaměřenou, ale někde tady v tom prostoru, kde se mi protly směry měření, jsem ji zatím nenašel. No, bez signálu to bude těžko, ale jdu to zkusit. Obávám se, že to bude dneska bez happy endu. No, hledání sondy jsem musel ukončit, protože jsem prohledal kolem pravděpodobného místa dopadu asi půl kilometru na každou stranu, kde jsem se dostal a sondu jsem nenašel, takže dneska je to bohužel bez happy endu. Ještě se po ní podívám ráno, sonda už přestala vysílat a s baterkama a čelovkama jsem prolez, co se dalo.
Bohužel jsem ji nenašel. Tohle je ukázka, čemu můžete použít vaše UHF nebo dualbandové vysílačky, který na PMR pásmo nepatří. Používáme je na sdíláky, taky na příjem obrázků SSTV. No a taky na hledání radiosond. Já jsem to zkusil poprvé, bohužel to nevyšlo, ale bylo to určitě zajímavý, když se v horizontální poloze antény člověk snaží najít, kde je nejhorší příjem, mělo by to být potom ve směru, kam ukazuje anténa. Já jsem si obešel tady poměrně veliký prostor, takže na několika místech jsem našel ten směr nejhoršího příjmu, který se mi protnul někde v prostoru základní školy Orlina a přilehlým okolí, kde je Orlinský kaňon. Bohužel se mi sondu nepodařilo najít. Třeba to vyjde ještě ráno, nebo někdy příště. Zatím se s vámi s vašimi loučí Tomáš Vlašim.